LMC nahrávky. Vítejte u nahrávek LMC. Jsem Tomáš Ervin Dombrovský a dnes tady mám v nahrávkách vzácného a milého hosta Dalibora Holého. Vítej Dalibore. Dobrý den. Dalibor vede na Českém statistickém úřadu odbor statistiky trhu práce a rovných příležitostí. Málo kdo má takový přehled o tom, co se děje, jaké je postavení různých skupin, co nás vlastně pálí. Moje první otázka hned směřuje k tomu, co dneska pálí podstatnou část náborářů a manažerů firem. Nejsou lidi, taková ta zkratka, zvolání, pláč, nejsou lidi. My máme klesající nezaměstnanost po těch velkých výkyvech posledních dvou let. Se vracíme do toho předkrizového, předcovidového stavu, kde opravdu ta náborová potřeba je obrovská a firmy už vlastně narážejí na ten limit, na tu schopnost jako někoho rychle nabrat, rozjet to pořádně. Jak dlouho si myslíš, že tohle bude u nás trvat? No tak nemám křišťalovou kouli, ale řekl bych, že nějaký rok ještě to bude, protože ta základní příčina je vlastně, že v opravdu ty lidi nejsou. To znamená, jako ten demografický důvod je, že když si představíme ten trh práce jako lidi nějakým středním věku a je to nějaký rybník, tak tam přitejkají ty mladí, že odtejkají ty starý z toho rybníka. A on ten přítok je menší, než je ten odtok, protože přitejkají generace lidí, kteří se narodili v 90. letech a teď vlastně jsou to ty nejslabší ročníky, kterým je okolo 22 let, ty, co se narodili v půlce 90. let, kdy se prostě rodilo málo dětí. A otejkají teda do, do starobního důchodu především e, lidi, kteří byli jako početně silnější ročníky, i, i vzory teda umrtnosti, která samozřejmě probíhá nějak. Tak e, těch lidí prostě odchází víc než přichází. A tohle ještě nějaký rok bude trvat, než se, než se to nějak srovná. Takže tenhle ten demografický důvod bude přetrvávat. No a druhá věc je samozřejmě, nějaká ekonomická nerovnováha. Která je daná tím, že my máme vlastně hodně nízké mzdy. Takže my na tom jednotném trhu v Evropské unii se prostě podbízíme tou cenou práce, když tak řeknu. Takže k nám tečou investice, které by jinak mohly tedy třeba do Portugalska, ale prostě když se podíváme na HDP portugalských je nižší než český, ale když se podíváme na mzdy na srovnatelné pozici, no tak portugalský dělník prostě chce jako dvojnásobnou mzdu než český dělník, tak je celkem jasný, kam ten investor zamíří. Zamíří teda do České republiky a tady potom nejsou lidi, že jo, no? A dá se teda očekávat, že ten příliv investic bude dlouhodobý, protože pořád tou cenou práce jsme velmi nízko. Uh... Já jsem se díval na poslední statistiky, my máme dokonce zápornou migraci, to znamená více lidí odejde z České republiky, než sem přijde ze zahraničí a přitom se pořád zaklínáme tím, že naše jako problémy na trhu práce vyřešíme do nějaké míry cílenou migrací třeba z východních zemí. Funguje to vůbec, anebo jsme zaostáváme za tím, co je vlastně potřeba dlouhodobě? Tak s tou migrací je to složitější, protože ono teď je to v tom covidovém období hrozně každý měsíc jinak. Jo? Na začátku všichni utíkali, protože tady že jo, prostě byla velká panika. A pak zjistili, že tak horký to nebude, jak se zase ty cizinci vraceli k nám. Takže ty čísla se pořád mění a vidíme, že třeba z Ukrajiny prostě se míří jako velký proud lidí, kteří tady chtějí pracovat, protože i ty naše mzdy, které jsou jako ve srovnání se západem nízký, no tak proti Ukrajině jsou zase násobně vyšší. Že jo? Takže my jsme ve prostředí Evropy mezi tím západem a východem a tohle se tam prostě odehrává. Jo. Mm -hmm. A neprobíhá i na nějaký evropský úrovni už soutěž o to, kdo vlastně bude schopný se více otevřít, nabídnout slušné podmínky, integrovat ty lidi. Jo, já jsem třeba zaregistroval, že Polsko, které má zhruba nevím, 2 půl 2 milionů Ukrajinců na pracovním trhu, tak od vlastně začalo přicházet ve prospěch Německa, které taky jako čelí extrémnímu nedostatku lidí. Tak jako to, tam spíš jdou naši lidi na ten západ. Nevím, proč jako Německo nebere rovnou ty Ukrajince, ale asi pro ty Ukrajince je lepší se přece tam tady domluvit, je to blíž a no nějakou výhodu zjevně jako proti ně máme, no. Mm -hmm. Jsou to... u nás teda jako i další národnosti, hodně sem chodí třeba v posledních letech lidí z Balkánu, včetně Maďarská, Rumunska, tam docela kvalifikovaný lidi z Rumunska se hodně míří, Bulhaři kteří jdou spíš přes ty agentury práce, je tady spousta Poláků, v severní pohraničí teda především, a ty pracovní podmínky tady máme lepší, přetahujeme kvalifikovaný síl ze Slovenska samozřejmě, to je ohromný brain drain, který tady funguje už dlouhodobě prostřednictvím univerzit, protože ty Slováci prostě jdou sem studovat, především do Prahy, no a pak už tady zůstanou na pracovní kariéru. Takže tohle, to tady funguje a jako samozřejmě, že na západě by jim zabídli, nabídli jako ještě vyšší platy, ale je, že prostě zůstávají tady, no. Jako já vždycky říkám, že i v době krizí nebo nějakých jako dramatických změn, což byly ty poslední dva roky, tak ten český pracovní trh a rybník je relativně velký a změny na něm probíhají. Minimálně třeba v podobě fluktuace, která prostě byla rozjetá poslední roka a půl, teď se teda výrazně stlumila, protože lidi hmm. se bojí tu práci měnit. Nám teda nezaměstnanost jako už od začátku loňského roku klesala, teď se vracíme vlastně na ten pomalu, pomaličku na ten předcovidový stav, navzdory tomu sezónnímu výkuvu, který vždycky přezimuje. Jsou tady nějaké skupiny lidí z těch dat, která máš dispozici, které jsou na tom trhu vlastně vyloženě opomíjené, vytlačované, zůstávají stranou, nejsou dobře využité? Tak jasně. Především tam vidíme jako velký rozdíl mezi muži a ženami. Na západě je několik států, kde je jako ženská nezaměstnanost nižší než u mužů. U nás to tak teda rozhodně není. Bylo velmi málo období tady v historii, že by jako nebylo víc nezaměstnaných žen než mužů. U nás chlap ta prostě najde práci mnohem líp. A je to zjevný, takže tady je nějaký problém teda z hlediska toho pohlaví. Jsou tam vidět, že prostě ty rizikové skupiny jsou ženy buď mezi třicítkou, čtyřicítkou, to zná s malýma dětma, a pak jsou to ženy po padesátce před důchodovým věku, který si těžko hledají práci, nebo pracují na částečný úvazky, což taky není úplně jako velká meta. A tyhle ty oslabené skupiny jsou teda jako asi to nejdůležitější, na co by se šlo zaměřit z hlediska zaměstnavatelů musí ale nabídnout prostě jako flexibilnější pracovní místa, protože u nás prostě jsou ty dlouhý rodičovský tradice toho, že žena patří dítěti a tím pádem jako pro ženu ten rodinný život je většinou priorita a ten pracovní život až sekundární, zatím se je to naopak. Takže je to rezervoár, do který se dá, dá šáhnout, ale musí se prostě počítat s tím, že ta žena nebude takovej ideální zaměstnanec, jako je ten muž. No a nebo to možná vyžaduje úplně jiný přístup firem, jo, protože u nás třeba částečné úvazky, které si lehce jako uh, naťukl, uh, nejsou ze strany firem příliš často nabízené. A přitom v zemích, kde je jejich podíl výrazně vyšší, tak je taky výrazně vyšší zaměstnanost žen. Takže jo, tady jednoznačně nějaká minimálně korolace bude, uh, že částečné úvazky to trošku jako zprostupní, uh, tu schopnost jako do té práce naskočit i při péči o malé děti. Je tady ještě nějaká velká skupina lidí, kterou vidíš jako na tom trhu, že je opravdu jako nevyužitá a dala by se do těch firm jako líp zapojit, protože já vždycky říkám, hmm. pojďme napřed cestou nějakých jako dostupných rezerv tady. A pak řešme, odkud lidi přitáhnout ještě ze zahraničí. No tak když se díváme na míru nezaměstnanosti, což znamená jakoby nevyužitou pracovní sílu, že jo? protože to jsou lidi, kteří nejenom, že nemají zaměstnání, ale především si jako aktivně hledají, chtějí pracovat tak vidíme u těch specifických měr, jak my říkáme, nezaměstnanosti podle věkových skupin, že největší míra nezaměstnanosti je u těch vůbec nejmladší do 20 let. Ale je fakt, že tahle ta skupina je strašně malinká, takže se počítá ta míra horou jako z velmi malé populace, ale prostě každý čtvrtý tam jako nemá, nemá to zaměstnání, hledá si ho. Jo? Prostě 25% specifická míra nezaměstnanosti je u těch 15 až 20 letých. A u těch do 25 let, tak tam je asi 6% nezaměstnanost. Takže je jako násobně furt vyšší než je ten celkový průměr. Ono se hodně mluví o nezaměstnanosti u těch starších lidí jako po 50, ale ten fenomén je vlastně úplně jiný, protože tam je spíš jako podprůměrná nezaměstnanost. Ale u těchto lidí je problém, že zaměstnavatelé se jich váží, že mají ty zkušenosti a tak. A když se prostě stane nějaká tragédie, že prostě firma končí nebo něco takového, tak i tenhle ten vysoce kvalifikovaný zaměstnanec, když spadne do toho rezervuáru těch nezaměstnaných, tak on si hrozně těžko hledá práci, protože to jsou tam prostě předsudky, že už se jako špatně bude adaptovat, není flexibilní, neumí s IT má, což dost často je opravdu jenom předsudek, který se nezakládá prostě na žádných faktech. A tyhle lidi si prostě pak dlouho hledají práci. Mm -hmm. jo, takže tam prostě odstraní předsudky. No a přitom jako je to vlastně velká skupina lidí, která bude sílit, protože postupuje vlastně stárnutí populace, že jo, už teď je průměrný věk zaměstnanců někde kolem 44 let a roste to, takže se tam blížíme, ta, ta domina to tě těžiště zaměstnanosti námíří nahoru. Já jsem teda zaregistroval v dostupných datech, že vlastně v důsledku covidu, tím, jak část lidí tu práci ztrácela a tam si to opravdu nevýbíralo moc podle věku, protože některé zavřené mm. provozy to prostě postihovalo lidi plošně. Mm -hmm. Tak vlastně narostl počet lidí, kteří odcházeli do předčasného důchodu. Dařilo se nám teď v době té vyšší poptávky na podzim nebo v loni v průběhu roku je zpátky na trh Vracet, anebo už to je nevratná ztráta? No ta nezaměstnanost opravdu začala růst v souvislosti s covidem, s těma opatřeníma, které nastartovaly vlastně v dubnu 2020. Vystartovala hodně vysoko a pak se začala pomaličku snižovat, reagovala na, právě na ty opatření, ale bylo vidět, že zaměstnavatele se s tím naučili žít, s tou nejistotou, neschopností plánovat si dlouhodobě do budoucna, ale věděli, že když už jednou ty zaměstnance propustí, pak najednou přijde dobrý léto, opatření se ruší, tak je najednou nedokážou nabrat znova. Takže už, už začali uvažovat jinak a drží si je prostě do posledních chvíli, dokud můžou. E, využívají i ty vládní programy, jako je antivirus a podobně aby prostě oni nepřišli. Takže ta nezaměstnanost se opravdu snížila a teď už se vlastně blížíme té úrovni roku 2019. Mm -hmm. A co se týče tý, těch předčasných důchodů, že opravdu část mm -hmm. lidí, když to měla těžké zvedáním práce, tam se to týkalo opravdu těch starších, kteří narážili na ty předsudky nezájem, tak jestli teď už vidíme nějaký pomalý návrat, třeba že si hledají i při tom důchodu nějaký přivýdělek, anebo vlastně je to čistá ztráta, protože já říkám, my si nemůžeme dovolit o ty lidi přicházet na pracovním trhu. Jasno, teda přímo nedíval na ty lidi v tom předůchodovém věku, to, že odcházeli do předčasný důchody je jasný. Jak říkám, oni si velmi těžko hledají práci, i když jsou jakoby kvalifikovaní, tak uh, jsou tam ty předsudky, takže oni mají tu unikovou cestu, že si prostě požádají tam předčasný důchod. A pak už se, pak už se zpátky na trh práce, práce jako moc nevrací. To je jasný. Jak už se v jednou důchodu, tak už mě většinou zůstávají. No. Mm -hmm. Takže jako přesný čísla teď hlavě nemám, ale nečekal bych, že, že zrovna tahle skupina se bude vracet. Mm -hmm. Protože v době, kdy se na trhu daří, což jsme viděli krásně, že o 2018, 2019, konjunktura vrcholící lehce za Zenitem už v roce 2019, tak vlastně rostl podíl pracujících důchodců. Lidí, kteří vlastně byli v důchodu, zůstávali v něm, ale zároveň vlastně něco při tom dělali, protože měli příležitost, byli relativně žádaný. Což si myslím, že pro ten trh může být zdravé. A pro nás asi dlouhodobě i nevyhnutelné, že budeme mít vysoký podíl. Je vidět, že ta pracovní kariéra se hrozně prodlužuje. Ono, jak se prodlužuje u těch mladých ta délka studia, tak se vlastně prodlužuje i ta pracovní kariéra potom a celá pracovní kariéra tím pádem jako se posouvá do vyššího věku. A prodlužuje se i ta hranice odchodu v důchodu a zase jsou tam ty předčasné důchody. Ale je vidět, že je to hrozně specifický podle toho, co to je za člověka. Ty kvalifikovaní specialisti, ty krásně dělají klidně i přes sedmdesátku. Jo, takových lidí znám spoustu, i ve statistikách to vidíme, že tam se to strašně jako prodloužilo. U těch nemanuálních kancelářských profesích tam se to hodně prodlužuje. Ale furt zůstává spousta lidí, samozřejmě se to snižuje, ale je jich pořád ještě v České republice, která je průmyslová velmi hodně, kteří jsou v těch továrnách, dělají tu těžkou manuální práci a tam prostě přes tu šedesátku se pracovat nedá. Takže ono se nám jako ta zaměstnanecká populace takhle rozděluje hodně. Někteří prostě musí skončit brzo, protože jsou prostě už vyčerpaní a tu fyzickou práci nedávají. A je hrozně těžký se v 60 prostě jo, změnit kariéru a jít najednou dělat nějakou nemanuální profesi. Prostě tady kvalifikovat se v tomhle věku už je hodně problematická a ta perspektiva není dlouhá, takže ani zaměstnavatele o to nestojí, aby dělníka nenou posadilo do kanceláře, no. Já se k tématu rekvalifikací a změny vlastně e, profesní dráhy ještě dostanu mm. ke konci, ale teď bych se zeptal, myslíš si, že ten demografický tlak, který tady je a bude sílit, vlastně zatlačí i na e, vlastně změnu struktury zaměstnanosti, že tady a To už se děje. To už se samozřejmě děje a je to vidět, že prostě už probíhá tak digitalizace, robotizace, onlineizace, covid to ten jenom hrozně posílil. Takže lidi prostě hrozně jakoby změnili kariéru i na svém vlastním místě, když to tak řeknu, protože se opravdu ta náplň práce jim hrozně změnila. Ale v těch dlouhodobých trendech vidíme, že nám prostě ubývají některé skupiny zaměstnání. pokladní, prodavačky nahradily, že jo, ty samoobslužní pokladny, různé prostě služby pro zákazníky, které byly, se teď přesunou prostě na online, všechno si to vyřeší, že jo, přes internet, internet banking a podobně. Takže tyhle ty skupiny zaměstnání opravdu nám mizí. A stačí se podívat nějakých pět let na a vidíme, jak nám hrozně ubývají a jak tam klesá třeba i průměrná mzda, protože už prostě jo, je to nepotřebný, takže i ten tlak prostě jo, tam jako lidi nechybí, ještě tak mm. řeknu, protože tam nás spíš přebejvají, takže no. odcházejí pryč a jdou za lepším. Ale přesto máme přes milion lidí, kteří pracují ve zpracovatelském průmyslu, mm. ve výrobních prostředích, celá podstatná část té mediální diskuze o pracovním trhu se točí kolem toho, jak do těch fabrik dostat více lidí, i kdyby na inženýrské pozice, ale pořád se bavíme o výrobním prostředí, o průmyslu. Tady máme nějakých 40 lidí, kteří jsou vlastně na tohle prostředí nějakým způsobem navázáni nebo v něm přímo mm. pracují. Není to velký riziko pro Českou republiku? Ještě sem vlastně lákat další investice právě do výroby tímhletím směrem, když jsme rychle stárnoucí populace? No ale ona se ta práce v těch továrnách taky hodně mění, jo. Protože dřív se všechno dělalo ručně a člověk, když nastoupil děňský profesek, dostal monterky a šupléru a dneska dostane manuál prostě jako operátor nějakého CNC stroje a dělá v podstatě práci velice kvalifikovanou, musí znát nejbože cizí jazyky, že jo, aby uměl komunikovat s tím strojem, že to je počítač. Takže jako dělník a dělník před 20 lety dneska to je něco jo a ta namahavá práce se taky s tím pádem jako vytrácí, že jo. Už je to, mm. už je to prostě o něčem úplně jiným, jo? Mm. Takže i to, že ty lidi stárnou, vlastně není takový problém v tomhle směru. Mm. Ale přesto v Evropě mezi ty ohroženější země právě patřilo Německo, Česká republika s tím vyšším podílem zaměstnanců ve zpracovatelském průmyslu. Nemyslíš si, že je třeba na snadě, aby se některý, alespoň část těch investic, jako směřovala do nějakých odvětví nevím, sociální péče, online služby, jo, to kde máme velký potenciál, je to i atraktivní, třeba pro lidi, kteří do toho oboru směřují. Máme tady Mraky Akademí, tady už se dostáváme malinko k těm rekvalifikacím, <laughs> které vlastně připravují lidi třeba na práci, práci ve vývoji. Mm. Ale pořád mi přijde, jako kdybychom se bavili primárně o průmyslu v České republice. No, je to strašná tradice už od Dobrakouska Uherska. A jako asi myslím si, že je rozhodně dobrý uvažovat jako z hlediska státu o tom, že bychom měli lidi přesměrovat do zdravotní a sociální péče, protože vidíme v mezinárodním srovnání, že je tam prostě strašně nízký podíl ty zaměstnanosti ve srovnání s takovým švédskem, prostě jako zlomek. A ta populace bude stárnout a bude vyžadovat, aby těm, tam těch zaměstnanců bylo víc. Aby to tam rostlo rychleji, než to roste. Ono to sice rostlo hrozně pomalu. Takže tahle ta změna jako by byla dobrá. Na druhou stranu jako úplně opouštět lidi, jako průmysl nepotřet. to bych taky jako nechtěl, protože teď jsme se přeci poučili, že nechat všechno vyrábět v Číně a pak to dovážet těma kontejnerovými loděma, stačí jedna, když se zapíchne v Suezu A co pak? My prostě nemáme nic, že jo, nemáme čipy, nemáme roušky. Takže ta relokalizace toho průmyslu nejspíš bude docházet k tomu, spontánně všude, protože prostě státní politika k tomu bude vést, aby jsme ty věci, které potřebujeme tady mít nezbytně, aby jsme si je tady byli schopni vyrobit. Mm -hmm. Takže ten průmysl asi se bude specializovat trošku a jiné věci. Ta globalizace ustoupí, ale to je jenom můj typ. čistě. Třeba to nenastane prostě, ale <laughs> jako prognózy my neděláme, statistici, ale bylo by v podstatě moudrý se jako nad tímhle z hlediska státu, zamyslet, co opravdu potřeba, aby jsme tady měli, aby jsme byli schopni si to vyrobit. Konkrétně ty čipy, to je evidentní, ne? Mm -hmm. Když teda opustíme tu nejvyšší úroveň, státní, státní investice, nějaký programy, které vlastně směřují investice a podporují zaměstnanostu nebo onde, co může dělat konkrétní firma proto? lidi v té firmě, manažeři, personalisti, aby jim to vlastně ve vztahu k lidem neskřípalo, aby dokázali vlastně nabírat i za situace, kdy máme tu nezaměstnanost dlouhodobě, jednu z nejnižších na světě. No, máme jednu z nejnižších nezaměstnaností na světě a dokud se jako nevyváží vlastně do toho ekvilibria, jak mají že, ty ekonomové, ty dvě křivky do X, tak prostě dokud nenavážíme, že ta naše cena práce bude ne dumpingová, ale nějaká konkurenceschopná, rozumě, tak se to asi jen tak nesrovná. Takže myslí, že to je primárně o ceně práce, o no, odměnách za práci. Prostě trh práce funguje jako každý trh, že jo? Když bude někdo nabízet rohlíky za 20 halířů, tak budou všichni chodit nakupovat k němu. A my jsme v této pozici, že jo? Že prostě prodáváme naší cenu práce hrozně lacinou, mm -hmm. na to, jak jsme dobrý jako pracovníci. No, tak prostě chodí nakupovat všichni k nám a tím pádem jako potom nejsou lidi, že jo? No, a kdyby by ty rohlíky pekli, to tak řeknu. Takže ten trh práce, prostě nabídka, poptávka a za nějakou cenu. Takhle, mm -hmm. to, takhle to funguje dlouhodobě a my se podbízíme. Takže dokud se ta cena práce jako nevyrovná nahoru, tak ta nezaměstnanost nevzroste na nějakou rozumnou úroveň, srovnatelnost okolí. Mm -hmm. Když se bavíme o investicích do lidí, tak kromě mest, což je ta podstatná složka, tak je tam hodně investice i do vzdělávání, do nějakého rozvoje, kvalifikací a tak dál. Z dat, která máš dispozici, myslíš, že v tomhle už nezaostáváme za těmi vyspělejšími trhy, anebo pořád jsou ty investice do vzdělávání, do rozvoje kompetencí relativně nízké ve firmách? Jak, jak, v čem? No, tak určitě máme nedostatek ve cizích jazyků. Málo lidí u nás umí anglicky, což samozřejmě jako nejdůležitější jazyk teď pro dorozumění ale třeba v IT schopnostech jako vůbec nejsme pod průměrem, když se dívám ty mezinárodní srovnání, prostě naši lidi jako umí pracovat s počítačem, v těch, v těch technologiích jako jsme docela dobrý, takže záleží jako na co se díváme. Mm -hmm. Mě teda specificky zajímá ta prostupnost třeba napříč různými odvětvími a profesemi, jo? protože my to vidíme i na pracovních portálech, prostě náplň, pracovní, jako na těch pozicích se brutálně rychle posouvá, je to neustálený, nové pozice rychle vznikají, jiné prostě se opouštějí a člověk, který pár let pracuje v nějaké firmě a pak si hledá práci, takhle je vlastně zase doplně neznáma, jo, a ty se musí jako relativně dost přizpůsobit. Jsme tady v tomhle no. otevřený a jsou ty firmy jako schopné vlastně uh, investovat do toho, aby vzdělávali lidi, které ještě nenabrali třeba? No, to je spíš vlastně otázka na náš, jako školský systém, který vychovává ty mladí lidi. Pořád vidíme, že to je takovýto rigidní učení jako znalostí nějakých, které jsou velmi rychle překonaný, protože ten vědecký pokrok je neuvěřitelný. To, co jsem se já učil před 45 lety někdy na základní škole, tak to už vůbec neplatí. Nadpoloviční většina toho je překonaná, už víme, že to je úplně jinak. Takže lidi se musí celoživotně vzdělávat ale hlavně musí být prostě připravený na to, že se mají vzdělávat, musí být flexibilní a ta škola k tomu bohužel jako u nás moc nevede k mm -hmm. takže tam je potřeba začít od začátku, jako od té základky. Mm -hmm. a, a každý zaměstnavatel ví, že pokud je aspoň trochu rozumnej, že prostě hotovýho zaměstnance nedostane, že ho prostě na to místo musí zaškolit, a ten pracovník to taky tuší, že nejvíc se to naučí až při té práci. Jo. Mm -hmm. Ale přitom pořád teda narážíme na lidi, kteří i když se něco učí, teď narážím třeba specificky na ty akademie pro programování a podobně, tak dostat první práci, praxi, nějakou třeba stáž, když už mi je 30, 40 let, je vlastně hrozně těžký, protože v CVčku mám 10 let zkušeností úplně odinut a tohle možná vyžaduje změnu asi úplně přístupu. Tak to možná víš líp ty než já, jo, protože jako z hlediska statistika k nám chodí teda moje osobní zkušenost, že statistické čísla jako na tohle nemáme. Tak já vím, že k nám chodí lidi z různých vysokých škol, úplně jiných oborů a do dvou let jsou schopný dělat v podstatě cokoliv, ať jsou odkudkoliv. Jo? Mm. Prostě se naučí při práci. No, no já mám tuhle zkušenost vlastně podobnou v programech, který jsem dělal. Vlastně do roka, roka a půl můžeš mít skvělého člověka prakticky mm. na jakoukoliv pozici, když tam není nějaká legislativní bariéra, že je vyžadované no, nějaký vzdělání, to je jasný. Mm. Vrátím se malinko, pustím vzdělávání k datům. Mm. Uh, já vždycky propaguju i v datových snídaních data Českého statistického úřadu. Je to obrovská databáze statistik, insightů, analýz, které jsou vlastně hotové. Ale přijde mi, že vlastně málo kdo je vlastně zvyklý a umí s nima pořádně pracovat. Nemrzí tě to někdo, někdy z tvé pozice člověka, který je vlastně připravuje a zodpovídá za celou jednu sekci velkou? Tak, asi by to mohlo být lepší a to může i vždycky. Já zase znám jako spoustu lidí, kteří využívají naše data pravidelně a je vidět, že s tím pracovat umí. Teď teda nemluvím o médiích, jo. Tam asi by to mohlo být lepší. Ale různých výzkumných ústavů a musím pochválit třeba státní zprávu, že jako jsou schopní fundovaně využívat ty podklady, které od nás dostávají, připravovat dobré koncepce. No pak ta nejvyšší úroveň té politiky, o tom už radši mluvit nebudu. Já teď i narážím na to, jaké je vlastně třeba využití dát ve firmách, protože tam opravdu ta znalostní báze ČSů může být skvěle využitá, například mzdová srovnání, platové mapy a podobně, které jsou výborným odrazovým muzkem třeba pro nastavení odměňování do budoucna. Takže to se, to se alespoň trošičku snažíme taky propagovat, takže tady posluchači a diváci mají možnost seznámit se s člověkem, který vlastně ta data pro nás taky pomáhá chystat. Možná ještě takhle na okraj, na závěr, protože se nám chýlí čas, e, vysvětlil bys, že máme v některých případech kompletní statistiky, v některých případech máme výběrová šetření, mm. e, někdy, třeba když otvíráte nové téma, tak jsou to jenom průzkum, jenom e, šetření za nějakých podmínek. Jak s tímhle vlastně pracovat? Jako co bys doporučil lidem, kteří teprve poprvé si otevřou databázi ČSU a hledají nějaký údaj, na co se zaměřit? No tak my máme vlastně tři typy zdrojů e, od té statistiky práce. Jednak jsou to ty podnikové výkazy, že nám podniky vypisují nějaký většinou celkový sumy něčeho, kolik mají zaměstnanců, kolik na ně vydali teda jako prostředků a tak. Pak máme vlastní šetření v domácnostech, kde se ptáme na výběrovým vzorku, na pracovní aktivitu, prostě lidí v těch domácnostech teda. A ty nám právě pomáhají vlastně rozdělit naše obyvatelstvo na tři skupiny. Ty, který mají práci, ty, který si aktivně hledají a nemají, tím říkáme nezaměstnaný, a pak ty ekonomicky neaktivní. Vidíme teda, že z těch 10,5 a půl milionů obyvatel České republiky polovina lidí má zaměstnání. Většina z nich jsou postavení zaměstnanců, pak jsou tam osobeče, zaměstnavatele a malý zbyteček jsou takový ty pomáhající rodinní příslušníci, takže tohle jako všechno máme vyčíslený. Z tohohle víme teda, kolik je těch nezaměstnaných a sledujeme z hlediska, jak dlouho si hledají zaměstnání a tohle všechno. A ptáme se dokonce i těch neaktivních, za jakých, nebo za jakých podmínek, to úplně ne, ale co jim jako brání, aby se zapojili do trhu práce. A víme třeba, že jsou to přesně ty ženy v tom středním věku s těma dětma, které prostě nemají hlídání pro děti, takže oni říkají, že jsou tady desetitisíce takovýchhle lidí, kteří říkají, jako za jiných podmínek já bych pracovat začal. No. Mm -hmm. Takže tohle všechno máme z těch domácnostních šetření. No a pak využíváme administrativní zdroje dát, především teda z Úřadu práce, který mají zase vlastní nezaměstnanost, tady jako evidenční ty počty uchazečů o zaměstnání a počty nahlášených volných pracovních míst. Takže tohle se všechno snažíme dávat nějak synteticky dohromady. No. Uhum. A teď uh, taková poslední otázka. Uh, v lednu proběhlo první představení uh, částečných výsledků sčítání lidu z loňského roku 2021. Uh, co můžeme očekávat, že nám nového přinese za zjištění o českém trhu práce, pokud tam nějaká zjištění tímhle směrem vůbec budou? Tak una, pro nás je sčítání lidu především ta opora pro to šetření v těch domácnostech, protože my zjistíme, teda, ve spoustě rodinách, jak to tam je, jak si pracují, nepracují, hledají si práci, pracovní dobu a tohle všechno, ale pak to musíme dovážit na, na všechny ty, těch 10,5 milionů těch obyvatel a to nám právě řekne sčítání lidu, protože demografická statistika je vlastně podkladem pro všechny tyhle ty zjišťování v domácnostech, aby jsme věděli, koho ta rodina reprezentuje dalšího. A je to tak, že prostě jeden člověk v tom výběrovém šetření reprezentuje 200 dalších lidí, zhruba. Mm -hmm. jo? Takže takováhle váha se tam musí ale přidělit na základě něčeho, a to je právě to sčítání lidu. Takže nám se to vlastně teď upraví ty váhy, který vlastně dovažíme, takže se částečně asi změní i historicky ty výsledky, protože jsme počítali, že je v České republice obyvatel řekněme 10,6 milionů. Teď se zjistí, že je jenom 10,5, takže celý se to jako smrskne. Jo? <laughs> A když se ještě podívám malinko na výhled, chystáte teď nějaké zajímavé analýzy, které můžeme očekávat, dejme tomu, v průběhu nějakých dvou, tří a šesti měsíců? Protože vím, že máte speciály na postavení, že? Na trhu práce a tak dále. Tak jestli se něco teď chystá, jestli máte v kalendáři? Teď přímo bych radši nic nesliboval, protože nevím, nejsem schopný stoprocentně zaručit, že, že to dokážem, ale připravujeme jako některé novinky, které jako, no, nechci je prosazovat dopředu. Určitě se to bude týkat statistiky volných pracovních míst, protože jsem říkal, že zatím využíváme jenom ty z práce, ale my jsme je zařadili na ty podnikové výkazy. Takže teď vlastně připravíme asi nějaký vlastní výstup z tyhle těch podnikových čísel a bude to asi Trošku jiný číslo. No. no a tak na to se teda speciálně těším, protože o tom, že ty statistiky obsazovaných míst jsou dost zkreslené na úřadu práce, o tom taky už mluvím dlouho. Mm -hmm. Každopádně děkuji za dnešní povídání, děkuji i posluchačům a divákům, kteří to s námi zvládli. A já si tě určitě rád pozvu ještě tak za pár měsíců, za půl roku, abychom probrali právě novinky, které jste mm -hmm. připravili na Českém statistickém úřadě. Děkuji, Dalibore. Rádo se stalo, budu se těšit. LMC nahrávky.